¡Atención! We're flying high, we're flying right up to the sky. Konec.
Zasvící na lístě nám skončila, máme tady kde zjízdy, další nový letina. Kupujte si jízdenky, my vás zveme, voláme. To je krát, 4 minuty. Přitom můžeš odepnout, Edo. To byla atrakce X-Tree. Honza dva na 70 korun. Honza se nám trošku motá po jízdě. Před 7 minutami mi volá. Jo, už volali? Jak to jinak rychle hodnotíš, už budou mít tou baterku? 85%. Jo, a blitky budou kdy? Jak to hodnotíš? 90% bylo to superová jízda. A jenom 60%, to je konec. Proč? Kde mám už vybitou baterku? Co? Mám už vybitou baterku. A Honzovi se udělal hlubý, že si šel koupit vodu. Taky se mi zdá, že je nějak pomoci.